Srdečně zdravím a vítám ženy ve znamení ryby u výkladu na měsíc červenec. Vyložím zase pár karet, které budou společné jak pro vás, tak pro muže. Tak pozorovatel. Jestli tomu ještě doložím další karty, ráda bych vám poděkovala za přízeň, za lajky, komentáře a dáme si karty, které budou společné jak pro vás, tak pro muže. Je tady otočené eso mečů, čili mám pocit, že se budete snažit si v určitých věcech udělat jasno. Vypadly mi dvě karty, také sem dáme tady otočená císařovna, otočená síla. No, prostě budete asi potřebovat pozorovat věci kolem sebe. Tak já si k tomu ještě doložím dalšími kartami. Tady eso pentaklů, otočená dvojka mečů. Že co máte vypozorovat? Je tady rytíř pohárů, svět. Dvojka poháru, je tady moc hezká energie. Možná, že máte, než uděláte možná nějaké rozhodnutí, tak nebo spíš takhle, než dojdete k tomu, že jste císařovna, že jste krásná žena, že jste silná žena, tak možná, že se máte podívat nahoru ke hvězdám a máte chvilku pozorovat věci kolem sebe, abyste si to uvědomili vlastně, že jste silná žena. Máte prostě si, mě tak napadlo si jakoby ukázat, ukázat na ten svět, abyste pochopila, že vy jste ta císařovna, což vy teď nevidíte, jo? Že máte k tomu prostě dojít nějakým způsobem, pozorovat věci, protože je tady celkem sympatická energie, je tady dvojka poháru, je tady eso pentaklů na ten červenec, ale jako kdyby jste teď nebyla v té energii, která k tomu má vést, jo, která je tady otočená císařovna, otočená síla. Na spodku balíčku je otočená osmička pentaklů a ďábel. No tak to tady máme už a otočené slunce, no, otočené eso poháru. Ten ďábel je tady, tak jak jsem říkala, že prostě sami sebe takhle nevidíte. Je to taková poměrně, teď s tím ďáblem, taková i těžká energie, otočené slunce a ďábel. Já si tomu ještě tedy doložím, ale jako kdybyste opravdu teď nebyli schopni vidět sami sebe v tom zdravém duchu, v tom zdravém světle, byť tady ta energie je, jako kdybyste nebyli schopni teď udělat jasná rozhodnutí, protože je tady ten ďábel. Protože je tady ten ďábel, který vám brání vidět samu sebe jako krásnou ženu, jako silnou ženu. Já si k tomu doložím dalšími kartami. Nevím úplně, co si pod tím ďáblem mám tady představit v tom výkladu. Takže pojďme na to. Napadá mě opravdu v tom, jako když pozorovatel, který se tady dívá na ty vězdy, možná, že opravdu někdo má, trpí melancholií nebo nespavostí nebo nějakou psychickou disbalancí, trochu teda těžší, která mu brání vidět samu sebe jako člověka, který je v pořádku, že tam je
opravdu nějaká nezdravá energie ve smyslu možná špatného nahlížení sama na sebe, na okolní svět. Tak pojďme dál. Je tady Vyselec. Otočený král mečů. Otočená hvězda, no. Je tady prostě něco negativního ve vašem životě. Máme tady otočeného krále mečů. Možná, že to bude energie, která také se může přidat tomu ďáblovi, ale já se tady na toho ďábla teda ještě přidám jednu kartu, protože to je... Já tu kartu ukážu tady. Je to něco, co vám brání vidět věci jasně, vidět samu sebe jasně. Může to být i ten ďábel v určité mužské energii, která tady je, ten otočený král mečů, ať je to kdokoliv. Takže pojďme si to tady ještě trošku dovytvořit. Nicméně není to hezká energie, je to taková, bych řekla, až i toxická energie, že se na mě nebudete zlobit, když to takhle pomenuju. Toxická energie, která vás tady tlačí do pozice oběti, do pozice ženy, neženy. Ženy, neženy, taky tady královna hulek. Takže aspoň tak. To jste vy prostě, vy, která samu sebe nevidíte takhle, jaká jste krásná. Protože jsou tady k tomu nějaké nezdravé, negativní vlivy, možná vlivem i určité osoby otočeného krále mečů. Otočené eso poháru už je tady po druhé. Opravdu se to týká prostě vašich citů, vašich emocí, které možná, že nejsou úplně v dobré konstelaci, řekla bych i v dobré zdravém nastavení. Naopak je tady nějaké nezdravé nastavení, nezdravé vidění, kdy nejste schopná se samu sebe vidět jako zdravou ženu, jako krásnou ženu. Buď k vám někdo našeptává, buď je tady nějaký našeptávač v té energii otočeného krále mečů, který vám říká opak, jo? Třeba, že nejste hezká, že jste příšerná, protivná, neschopná. A vás to takovým způsobem zaslepí, že když se podíváte na sebe i do okolí, tak vám to nedojde, že to prostě není pravda, to, co vám ten dotyčný říká. Jo. Je to taková energie, až bych řekla, i trošku to na mě působí jakoby patologicky. Na spodku balíčku je tady znovu ta císařovna. Osmička hulek. Nicméně bude tady možnost v tom červenci takový okamžik, takový jakoby záblesk, kdy je možné, že vám to dojde. Jo. Ale bude to takový okamžik, že pokud si to uvědomíte, pokud vám to dojde, že jste opravdu krásná žena, která se má ráda, která je spokojená, že pokud si to uvědomíte, tak se vlastně posunete dál, ale teď mám pocit, teď si nejste schopná si to uvědomit, protože je tady nějaká patologická energie. Já to prostě cítím možná vlivem nějaké jiné energie, která vám... Jako kdybyste poslouchala někoho, kdo vám neříká objektivní informace o vás samých. Jo, kdybyste prostě poslouchala trošku toho ďábla, který vám prostě, který s vámi manipuluje, který vám říká, jako jsi neschopná, nejsi prostě samostatná, nemáš se ráda, nejsi hezká. Jo, prostě na vás hází takovou negativní energii a vy jako kdybyste tomu věřila i. A nebyla schopná vlastně vidět ty věci tak, jak jsou. Takže co vám karty radí? To je taková poměrně
řeknu, jak to vidím, prostě taková jakoby patologická energie, no, nezdravá. No, tak je, co vám karty radí, je tady eso mečů, ano. Je tady eso mečů, to znamená, karty vám radí, abyste využila toho okamžiku, což tady bylo na spodku balíčku, využila a udělala si v těch věcech jasno. Prostě řekla bych, zvedla ten meč ze země a podívala se, nenechala se ovládat někým jiným, podívala se na ty věci tak, jak jsou, a což vám jakoby teď z nějakého důvodu nejde, ale v tom červenci tam bude prostě drobný záblesk, kdy vám to dojde. Jo? Takže takhle. Ten král mečů může být kdokoliv tady. Jo? Může to být váš partner, může to být kolega, může to být sourozenec. Někdo, kdo... může to být i vaše dítě. Kdo vás dehonestuje, kdo má na vás toxický, kdo na vás působí toxicky a vy to nevidíte. Tak, co vám karty radí? Dáme ještě jednu kartu. Tak je tady černé... Černé, musím se podívat. Černá moruše. Nevím, zda seženete na červenec, je to ochrana síla. Mám pocit, že vy opravdu potřebujete ochranu, ale... ochranu ve smyslu... najít prostě tu jasnou mysl. To bude ta vaše ochrana, jo, najít ten průzor od sebe k tomu okolí, jo, mezi vámi, jako kdyby mezi vámi a tím zrcadlem, na které se díváte, prostě stál ďábel a našeptával vám úplně něco jiného, než co vidíte v tom zrcadle. Takže to bylo pro ženy. Tak já už vítám muže, máme tady karty, které jsou společné jak pro vás, tak pro ženy. Mě tady vypadly těch karet víc. Je tady pozorovatel, vedle je otočená císařovna, otočená síla. A na spodku balíčku je těžká energie, otočená osmička pentaklů, ďábel. Otočené slunce. Je to takový těžký výklad i pro ženy, to byl velmi z mého pohledu i takový toxický výklad. Mám pocit, že v té roli toho ďábla bude to trošičku vypůsobit manipulativně, možná i jakoby zištně na určitou ženu, kterou možná chcete získat. Jo, je tady eso mincí, dvojka pohárů, ale mezi tím je prostě taková nehezká energie, je tady otočené eso pohárů. Jako kdybyste pozorovali situaci a podle té dané situace manipulovali, co s tou ženou budete dělat. Zda jí budete akceptovat, tu císařovnu, nebo nebudete. Zda s ní budete komunikovat, nebo ne. Zda jí nabídnete pokračovat v cestě, nebo žádné eso pohárů. Je to taková pozorovatel... V této konstelaci karet je energie s tím ďáblem trošičku taková manipulativní. A i k tomu ďáblovi tady vyložím ještě jednu kartu, protože to byla taková těžká energie i u těch žen. Prostě ne moc hezká, když to řeknu takhle. No, takže já si na toho ďábla dám ještě jednu kartu. Karta léčení, no. Takže je mi to líto, možná, že se to nebude úplně vám asi líbit, ale já tady vnímám trošku toxickou energii, manipulativní z vaší strany.
vůči konkrétní ženě, tady otočená císařovna. Může to být dokoliv, může to být vaše partnerka, manželka, matka, šéfová, kdy s touto ženou, k této ženě se chováte různě dle toho, co vypozorujete, a pak vlastně taháte za nitky. Není to moc hezká energie a každopádně tato energie bude trošku se mírnit a končit v tom měsíci červenci, tak ano, je tady eso hůlek. Je tady eso pentaklu, eso hůlek, je tady prostě možnost nového začátku. Ale dokončím si to, zda to bude s tou ženou. Je tady zase dvojka poháru. Máte vlastně v tom červenci, máte regulérní možnost nových začátků, bych řekla, s touto ženou, bez té manipulace, bez té toxicity, bez toho pozorování. Prostě tak, jak ten život někdy jde, tak se vám naskytne příležitost. Je tady dvakrát dvojka poháru, ale mezi tím je taková nehezká energie. Na mě to působí, že možná v tom červenci bude ukončena ta vaše manipulace, ta vaše nezdravá energie vůči této ženě. Budete mít možnost začít znovu s touto ženou, ať je to kdokoliv. Změnit cíl, ano. Změnit cíl vidím ve smyslu utéct od té, možná i od takového toho karmického vztahu, který vás nutí měnit ty pozice k této ženě nebo měnit tu energii. Prostě bude tady regulární šance začít znovu bez toho, aniž byste manipulovali, pozorovali dopředu něco zkoumali. Prostě tak to přijde, tak to bude a záleží, jak to pojmete. Tady otočený král mincí. Je to opravdu o vás, o vaší nestabilitě, o vaší manipulaci, o tom, že v červenci a tato nehezká energie se umírní, možná, že se i ukončí, protože tady přijde jiná šance. Přijde taková jasná, čistá šance bez toho, abyste využíval takové nitky. Ano, hezká energie na spodku balíčku, desítka pohárů, síla. Ta síla je také tady po druhé, nahoře otočená, páže mečů, otočený blázen a věž. Já myslím, že prostě padne na zem, co má padnout, a mám pocit, že padne ta toxická energie. Já o tom mluvím jako o té toxické energii, protože to tak na mě působí, jakoby nezdravě. Tak, co vám karty radí? No, nezdravě. Tak je tady druhý ďábel. Já mám pocit, že si prostě nemůžete pomoct, možná, že si to neuvědomujete, že jednáte manipulativně, protože tak různě proplouváte, tak různě reagujete, jak se vám to hodí, tak jak věci přijdou. Není tam prostě jasná linie nějakého chování, které se dá pomenovat, že se chováte takto a ne jinak. Jo? Je to taková měnící se energie, ze dne na den, z minuty na minutu. No, král pentaklů je také už tady po druhé. Královna pentaklů, no. Já bych řekla, to jsou karty, ty malé, co vám vesmír radí. No, je tady ďábel. Král pentaklů, královna pentaklů. Já myslím, že karty vám chtějí říct, protože se jedná o karmický vztah. Že tak jak to někdy je, tak to tak prostě někdy je. Tady další lidé, otočený král mečů a pětka pohárů. Akceptujte to, že prostě je tady závislý vztah. Možná, že vy jste závislí na této ženě, bych řekla, ať je to kdokoliv. Tady to vychází, že je to vaše partnerka. Přijměte to tak, že tak to prostě je, že je tady závislost, je tady zároveň možnost nového začátku, ale je tady prostě ten ďábel, který vždy hovoří o nějaké negativní, toxické energii, nezdravé, ale vy to zřejmě tak máte nastaveno a karty vám i radí to tak přijmout. No, já si tady ještě k tomu doložím, protože jako rada ďábel. No, sedmička pentaklů. Myslím si, že je to rada na zlato. Zastavte se a přehodnoťte si, co se vám podařilo, co se vám nepodařilo, a
přestože možná, že máte karmický vztah, že jste, na mě to spíš jde, zřejmě se na mě budete zlobit, že jste závislí nezdravě na této ženě. Myslím si, že vy o tom víte a máte to akceptovat, že to tak je, že to tak máte v tom životě nastavené, přestat nějakým způsobem manipulovat, protože si máte přiznat tu závislost a využít možnosti zdravých nových začátků v červenci. Takže ještě jednu kartu dáme. Chryzantéma je to symbol pro lásku, pro věrnost, víru, důstojnost. Takže to je pro vás. Tak mějte se.